Teďka to musím opakovat, protože po 4 vteřinách ti hajzle to usekli. Ty varachu Jiří Kartmene. Já jsem ti to slíbil, že ti to budu připomínat. Ty vrahu Jiří Kartmene. Celý Československo může vědět, že máš spoluvinu na vraždě Jiřího Zajíce. Ty máš spoluvinu na vraždě Jiřího Zajíce. Ty vrahu. Zopakujeme si, co jsem, co nejsem. Jak to celý začalo, nezačalo. Já jsem byl naprosto neznámý člověk. Já jsem nebyl žádný aktivista, já jsem nebyl žádný ani ten. Já jsem nebyl nikdo. Vy jste si vzali moji identitu. Pod mojí identitou jste bez mého svolení začali napadat jiné lidi. Jedno koho, ale napadat jiné lidi pod mojí identitou. Aby si ti jiní lidé mysleli, že napadám já, ty kurvo, ty fašistická svině a vrahu, Jiří Kartmen Kubiši. Vy jste si vzali moji identitu k napadání jiných lidí, abyste se za moji identitu schovali, aby nikdo neviděl, kdo je vlastně napadá, aby se všetci mysleli, že je napadám já, ty vrahu, ty smradlavé hovno, Jiří Kartmen Kubiši. Kdybyste nezneužívali moji identity, tak mě nikdo neznal, protože já jsem byl úplně neznámý člověk. Já jsem nebyl žádný aktivista, žádný konspirační teoretik, žádný dezolát. Já jsem byl naprosto neznámý člověk. Já jsem byl jenom a pouze posluchač těch možná vašich dezolátů. Ale já jsem byl jenom posluchač. Já jsem nebyl žádný aktivista. Já jsem byl naprosto neznámý člověk. Já jsem byl jako kdokoliv jiný, naprosto neznámý člověk. A vy jste si vzali moji identitu, vy jste ukradli a začali zneužívat moji identitu v napadání druhých lidí. A že jsem si to nenechal líbit, že vy pod moji identitu, vy skurvené svině, napadáte. Tak teprve začal ten mobbing, stalking proti mně. Objednávání porno zboží, telefonáty, sexuální obtěžování dětí mým hlasem do telefonátu, objednávky za 1,5 tisíce euro, ne korun, euro. Poslání na mě těžko oděnecký policie, aby mě zdevastovali byt, abyste mě zastrašili, protože jste věděli, že je to nesmysl, že policie nakonec odejde, že je to omyl, že žádní teroristé, žádné drogy, žádné zbraně tu byt prostě nemůžou, ale vy jste je prostě na mě zneužili a poslali. Trapně se tvářící těžko oděnecká policie odchází. Nic netušíc, že byla vámi tou kurvou fašistou, fanatikou, sadistou poslána. Abyste mě nahnali strach, abyste mě zastrašili. Vy kurvy, vy hovada, vy kriminální svině, zneužijete těžko oděneckou policii. Abyste mě zastrašili, abyste mě vydírali, abyste mě dohnali k sebevraždě, že ano, jako kohokoliv jiného, co se to snažíte. Abyste proti mě štvali lidi na základě lží, že já proti nim něco mám. Vy proti mě štvete. Vy se snažíte jiný dovést k vraždě Petra Kovala. Vy se snažíte dotáhnout nenávisti proti mě jiný k vraždě, protože se mě nemůžete zbavit. Vy se prostě nezbavíte toho, že jste zneužili moji identitu a že jsem se já bránil i u kriminální policie, i u ministerstva vnitra Slovenské republiky. Vy to prostě nedokážete zkousnout, že jste si s mojí identitou nemohli dělat cokoliv, že já jsem se prostě bránil měl i kriminální policii. Protože vy nedokážete zkousnout, že teďka budou všetci vědět, kdo jsou ty identity, kdo jsou ty lidé, kde mají trvalý pobyt, kteří zneužívali moji identitu, protože tím pádem se to obrátí proti vám, Jiří Kartmen Kubiši. Tím pádem všetci budou vědět, kdo seš, kde bydlíš. Jenomže s tím rozdílem, že já proti vám neštvu. Ale vy proti mě štvete. Abyste se mě zbavili, aby mě zavraždili. A aby si všetci mysleli, že jsem to celý dělal já.
A ty toho nenecháš, ty vrahu Jiřího Zajíce. Ty vrahu Jiřího Zajíce toho prostě nenecháš. Ty nesmažeš ta videa, nebo ty se neomluvíš. Je tě líto, ale už jste zašli daleko. S tou krádeží mé identity a v napadání jiných lidí a terorizování mě a štvaní lidi proti mě, aby mě někdo zmlátil až zavraždil, že už jste zašli za jakoukoliv čáru. Vy se prostě neomluvíte. Vy jako fašisté půjdete ještě víc za čáru. Vy budete proti mě štvát lidi, abyste se mě zbavili jako identity, jako člověka. A nakonec jste nadále zneužívali moji identitu v napadání jiných lidí, kteří vůbec neví, že já to nejsem. Jo, Broku, jdete proti postiženým lidem. Moje paní nemůže chodit, protože jí nějaký skurvený lékař zničil nohy. Já zase nemůžu pořádně vidět. Adam Záhir Mikulášek je slepej. Mám pokračovat? Vy jdete proti invalidům, proti dětem a jiným dospělým na vozíčku. Vy jdete proti slepým, vy jdete proti hluchým. Vy jdete proti invalidům. Takové jste svině. Nelíbí se vám, že to teďka bude vědět celé Československo? Co vy jste za fanatické, sadistické, sociopatické svině? Nejenom vy, Cartmane a Melešovci, ale i vy, skurvená kriminální policie, která se v tom veze, tady v tomhle psychoteroru. Mám připomnět trestní oznámení? Mám připomnět tady tu těžko oděneckou akci, která byla v ministerstvu vnitra Rakouska smazána, anebo vůbec tam nebyla zapsána? Že tato fašistická, sadistická mafie dokonce mě nechá těžko oděneckou policii rozmlátit byt? Na základě lži, jenom abyste mě zastrašovali, abyste mě dohnali ke strachu? Kdybych byl sám, tak bych třeba teďka pokračoval. Ale s ohledu k mojí paní, která to prostě už nesnáší, končím tohleto video.